Jsme tady ve Slušovicích, aby jsme dělali show. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Krásné dobré ráno ze Slušovic na Valašskou krajinu. Už dopadly první sněhové vločky a jak vidíte, od Buchlova větor věje. No a já si myslím, že dneska do Slušovic na síť 21 Mikuláš Rally Slušovice přivane pěknou show. Myslím si, že se bude na co dívat. Videonovinky budou u toho, vy se dívejte. No a jaká je atmosféra, to si poslechněte od závodníků přímo tady. Tak dobré ráno, jak se cítí Hanák na Valašsku takhle, když je Mikuláš a čeká nás rally? No dlouho jsem tady nejel, já si myslím, že tak naposledy před 8 lety, takže bude taková ještě s R5-kou, tak já se tady jdu hlavně bavit a na čas si vůbec budeme koukat, budeme dělat smyky, a i kvůli tomu jsme tady dneska. Tak to slyšíme hrozně rádi, no a když je ten konec roku, tak čeká nás ještě soutěž samozřejmě, ale jaká byla ta sezona pro tebe letos? Pro mě byla jako překvapivá, já jsem rád, že jsme skončili celkově čtvrtí, což jsme nečekali a musíme pilovat na příští rok, koupil jsem si tu čtyřkolku, jak jsem říkal v Sitině, takže v zimě budu pilovat, tak příští rok se musíme zlepšit a ať jsme výš. Tak to máme radost, že jsi vzal něco z našich ponaučení a jenom když jsi tady už byl na seznamovacích jízdách, kde to letos bude nejhezčí pro diváky na dostihovce? No, já si myslím, že to bude kolem té prodejny, jak se to tam motá, tam je krásně bahinko, tam to bude krásně klouzat samo, takže tam to bude tak nejzajímavější. Bahinko máme rádi, tak užij si to. Jo, děkuju, užiju. Martine, máme tady Mikuláše a mě zajímá, jestli se vlk bojí čerta. Vlk se nebojí nikoho, vlk je jenom plachý, to je zásadní rozdíl, ale jako co se týče Mikuláše, no tak já nevím, já myslím, že zase bude veselo, jsem tak projel ty tratě a myslím si, že jsou opět místečka, kde bude vytaháno a kde se budou řešit potíže, podle mě. Takže já už se těším moc. Vidím tady, že kolem auta už jsou připraveny nejrůznější druhy a směsi pneumatik. Tak co tam budeš obouvat? Tady na kopečkách nahoře leží sníh, ale nevím, jestli ty zimní tady, co leží vedle tvýho auta, jsou úplně to ideální. Ne, to by byla otázka chvilky na těch zimních, to ne. Určitě já to v tuto chvíli vidím na mokrou, tak uvidíme, buď to mokrá, anebo dobře rozřezaný mokrý slik. Takže uvidíme, mokrý slik, měkký slik. Takže uvidíme, ale já budu určitě dávat mokrou, já bych nechtěl riskovat. Budou tady určitě dvě smečky, minimálně dvě smečky závodníků. Ta jedna smečka bude taková ta, co se žene za tou kořistí, za tím vítězstvím, a pak je taková ta smečka, co se točí kolem ocasu. Jo, točí se dokola, dělá smyky, tak mě zajímalo, jak to má s ocasem. Já si jako ocas nehoním, to nemá úplně význam podle mě, takže já uvidím. Říkáš dvě smečky, slyšel jsem něco, že někdo pojede pro parádu, někdo pro čas, já nevím, já to asi udělám tak, jak to dělají všichni a říkají, že to nedělají. Když mi to nepůjde, tak projdu pro parádu, takže tak jako. A já to jsem moc rád za tady tu upřímnou odpověď, hrozně se na tebe těšíme, no a ať ti čert s andělem, nebo spíš ten anděl s Mikulášem přinesou něco sladkého dneska. Udělám pro to maximum a jediný anděl, co znám, to je moje žena, takže jinak tak to prostě je. Jo, to potvrzujeme. Čaute, ahoj. Tak Dominiku, dobré ráno. Jaký to je takhle při takovýhle premiéře? Já si pamatuju, že když jsem třeba dělal maturitu nebo nějaký zkoušky na vejšce, takže jsem se docela třásl hrůzou. Dobré ráno, tak je to podobně, nemůžem se dočkat, třesem se od rána, takže super. Co zažívání? Funguje všechno v pohodě? Jo, je to strašně velká změna oproti kaputa R5, to funguje úplně jinak, takže jsme z toho unešení. No já jsem se ptal na zažívání, tedy jestli tvoje zažívání je dobrý, takže zažívání dobrý. Jo, super. No a zkusil jsi to auto, ty první dojmy?
Včera jsme měli krátký test, Kopřivnici, tam se z toho ošťahal a už od prvního kilometru jsme si celkem sedli s R5, takže uvidíme. No a cíl tady je co? Ukázat všem, jak dokážeš být rychleji s R5-kou, anebo si to užít, anebo nabrat nějaké zkušenosti, nebo se předvíst divákům. Jak to máš ty? Spíš nabrat ty zkušenosti, než někde divočit a zbytečně udělat nějakou škodu. No a mohlo by z toho být něco dalšího tady z těch startů, tady s vozem nejvyšší kategorie? Byli bychom rádi, ale uvidíme, co peníze. No. No to uvidíme my asi všichni, tak každopádně dneska už tě nebudu trápit, ať se ti daří, ať se ti to líbí. Jo, díky, čau. Petře, já tě zdravím tady na Valašsku, my jsme se teďka tady před chvílí bavili, že ty seš tady skoro asi nejspíš jediný Pražák závodník, tak mi řekni, jak se tady budeš cítit? No, včera jsem přišel na přijímku a Tonda Tlusťák říká, Ježíš, vítám tě, seš jedinej z Čech, nebo ne z Čech, seš jedinej z Prahy. Říkám, hele, sezona se musí dojet až do konce. Neměl jsi vypuštěný kola ráno, nebo ulomený stěrače, nebo něco? Spali jsme v krásném hotýlku, ale auto jsem schoval za roh a měl jsem vytištěnou zlínskou SPZ-ku a přilepil jsem si to. No tak to byla samozřejmě legrace, já se tady taky cítím jako doma a ty se tady taky cítíš jako doma. Čeká nás slušovický sprint a na tebe mám zásadní otázku. Ty seš mezi divákama, mezi fanouškama brany pořád ještě hodně jako okruhář. Umí i okruháři jezdit smykem? Okruháři umí jezdit smykem, protože Audi na R8, když mi uletí ve 250, taky občas chytám smykem. Tam jsou ty smyky trošku rychlejší, ale tady mikulářská rally je samozřejmě ta první RZ, to, co se jede, ta okruhová. Tu já prostě pojedu čistě od pangeitu k pangeitu bez nějakých smyků, protože to je nejrychlejší prostě. No a jsou tam taky obrubníčky, že jo, a to je obrubníček a kolo, to nejde dohromady. Právě musí to být čistá hodinářská přesná práce, včas brzdit, včas řadit, dávat pozor na obrubníčky, je tam hodně bláta, pak na tý bernardínský, prostě to je asi potom psově, ne, pojmenovat. To je potom psově, no. U nás máme Maxi Psafíka, tady mají bernardíny, tak tam to už je normální RZ, tam už mi to moc od těch obrubníčků k obrubníčkům nevychází, ale tak jelo se to v loni. Mám to natočený z Loňska, mám to i napsaný z Loňska, takže mělo by to fungovat. Tak my se každopádně těšíme na to porovnání čisté okruhářské stopy a řekněme místních borců. Viděl jsem, že někteří dávají na auto i šotolinový podvozek a tam si myslím, že to o té čisté jízdě nebude. Přesně, jak říkal Adam Březík, že bude mít šotolinový podvozek a pojede šotolinový gumy, že pojede pro ty diváky, tak ať si to diváci užijou, já bohužel musím jet opravdu čistě. Adame, dobré ráno, já jsem ve Slušovicích, ale jak se dívám na tvoje auto, tak ty jsi ještě na Lausitzu. Tak auto zůstalo nastaněním Lausitzové, ale právě proto jsme tady ve Slušovicích, aby jsme dělali show. Je to konec sezóny, je to poděkování divákům, když tady budou jsme za různé trati, tak ať je to baví, ať jsou tam co nejvíc boky, ať se kouří od gum a ať je to hlavně zábava. Takže Adam Březík vyráží teda do první rychlostní zkoušky, pořádně zvednutý auto, šotolinový podvozek, šotolinový pneumatiky a bude to teda opravdu show od prvních kilometrů. Tak první kolo si zkusím, co to bude dělat na asfaltu, protože jsem takhle nikdy na asfaltu nejel, dělat jenom show. První kolo si to vyzkouším a pak to tam budeme dávat. Ale to se ani neohřívá, ne, takováhle pneumatika? To já nevím, musím to jít zkusit. No a jaká je nálada takhle na konci roku, poslední soutěž před tebou, už to z tebe všechno opadlo, ten stres, nervozita a už je pohoda? Jo, tak určitě, neříkal bych, že to je poslední soutěž, je to ještě jedna, a poslední se nikdy neříká, takže jdeme se svést, jdeme udělat show a snad nás to bude bavit. Ať se daří. Děkujem, taky. Míra Jakeš, po dlouhé době, Míro, mám velkou radost, že tě zase vidím tady na závodech. No ale musím se tě zeptat, za jakou národnost tady závodíš? Vidím ty vlaječky na okně tvýho vozu, tak trošku mi to vysvětli. No, jedeme za hypisáky, to domluví Livoš, nebo přišel s tím nápadem, mě to bylo celkem jedno, tak je to show na konci roku, takže za hypis, no. Bude to show, bude to z tvýho pohledu zase nějaký kilometr v závodním autě, těšíš se na to? Těšíme se dost, tak je to na konci roku sice taková sranda, takže o nic moc nejde, ale už jsem v tom dlouho neseděl a v EVU vůbec, tak se na to těším, jak to bude fungovat. A co se týče show, tak my se budeme snažit jet rychle. Samozřejmě někde smyk uděláme, ale prostě na čas. Říká se, že plavání a jízda na kole se nezapomíná, dá se zapomenout řídit R5-ku? Uvidíme odpoledne, no. Já jsem se v tom jenom včera svedl, takže jsem si nastavil sedadlo a nic jsem nejel vlastně, takže uvidíme tady. Díky. No.
Viděli jste to sami, atmosféra v servisu tady před Slušovicemi je úžasná, jako to bývá ostatně vždycky. Kdo by si chtěl na chvíli stát rallyjezdcem, tak je tady nachystaná Evo 9 z Evo jízdy, jak jste viděli a slyšeli v naší reportáži z pražského rally sprintu. Vy se podívejte určitě na Facebook Evo jízda, protože právě dneska tam pro vás probíhá soutěž a můžete získat jako cenu právě tady tu Evo jízdu. To už je všechno tady od nás ze servisu. Jdeme na rychlostní zkoušku na slušovickou dostihovku, no a užijeme si pořádně tu dnešní rally a tu dnešní show. Mějte se krásně, zdraví vás Mravenec.